Dnešek bude další zajímavý den. Tahle kuchyně za mnou totiž dneska zažije absolutní peklo. Mě tam spadlo prostě. Bílý tričko. Ty vole, tak to je brambora. Mohli bychom to nazvat pokračováním Ogicových dobrod. Vaše hrozně oblíbená série asi z roku 2017. Ještě předtím, než budu ale tuhle kuchyň moc zdemolovat a započnou tady takzvaný kulinářský orgie, bude potřeba navštívit pár míst. A jedním z nich je gym, tak pojďme na to. Ty vlasy jsou fakt krátký. No a teď nakoupit potřebné ingredience. Musíme udělat dobrý záběr. Natoč trávu. Kámo, hamburger. Hamburger is here. Hamburger. Hamburger. To ukazilo. Já si připadám asi úplně nejdivněji, kámo, to jsem kdy v životě ještě něco točil. Jestli si chceš připadat divně, když mě točíš v obchodě, tak můžu si tuhle okurku a třeba si začít dělat fakt špatný věc. Kdyby něco, děláme dokument o čokoládě. No, to je čokoláda. Pardon, prosím? Tady to se nedělá tady. Jak to? V chodě. Nesmíte. My děláme dokument o čokoládu. Já už začínám mít pocit, že předevnou tu čokoládu s chládem. Čokoláda, tady jsem správně. Ne, ona tady regulárně není. Tak Honzo. Já jsem strašně uražený. Kde je čokoláda? Není. Ale reklam tady. Že musíme napojit. Pardon, pomohl vás. Prosím, sponzorujte mě. 3 hours later. Jsi teďka nově ve videích autentický. Takže jsme na bytě, Peťa musel... Kde je Peťa? Kam šel Peťa? Peťa musel jít do práce. Kam Peťa? Peťa šel dělat kebaby. Šel jsem na novou kariéru. Počkej, slyším nějakou hudbu, kámo. Tureckou. To jsi Arctic Monkeys, kámo. Děláš teďka v kebabu? No. A jaký to je? Je to dobrý? Jo, mám nový boty. To je dobrý. A my nemusíme pracovat, protože jsme něco víc. Takže, teď se směl zasmát. Ne. Honzo, pokračuj. Dobře. Adam je za kamerou, takže jako ta práce s tou kamerou třeba nebude to takový, že bych mu za to zaplatil. Ukážu vám nejlepší brownies na světě. A je tady s náma ještě Saša. Saša, si úplně zapomněl. Sašo, řekni ahoj. Ahoj. Kámo, víš, co mi došlo? Tohle fakt regulárně může být po několika letech díl Ogicových dobrod. S tím se na to nikdo nekouká, kámo. Na to tam nedáme, co? To není dobrý, abych tě roustil, kámo, ve vědomí. Musíme být na sebe hodný, ne, co? Ne, klidně buď zlej. Klidně mi třeba řekni, že mám vlasy na hovno. Zkus to. To bych neudělal. No já vím. Mě tam spadlo prostě. Jako do nedávna jsem byl jenom majonézový král, ale klidně se stanu i máslovým králem. Teď tam promítnu tu fotku, kámo, jak jsem udělal ve Photoshopu. Kámo, mě sere, že já nejsem schopný zabírat tak, aby tam byla celá tvoje hlava, vždycky máš uříznutý vlasy. Kámo, tak prostě drž tu kameru, víš, ne? Ale ty vždycky uděláš nějaký prudký pohyb a najednou jsi prostě úplně někde jiný. Já tě naučím strašně skvělý trik s tou kamerou. Když otočíš tímhle kolečkem, tak začneš zoomovat. Kámo. Já budu zoomovat, kámo. Nepotřebuji kameramana. Espresso Ice Cube. Čum, ono to prostě nejde. Ach jo. A velká miska, 4 vajíčka. My jsme vlastně s Peťou točili video o tom, jak jsme dělali brownies. Sledovali jste někdo How to Basic? Protože já jo. To už dělat nebudu znovu. No, já jsem to všechno rozbil. Zkusím druhý trick shot. Z ruky do ruky a na kraj misky. Kam to nenatočil? Jenom nevím, vůbec nevím, hele, prostě mě zastav. Točíš to, že? Máma je fakt skvělá, ale neváží. No nic, teďka tyčový mixer. Adame, máme tyčový mixer? Já nevím, je to tvoje kuchyně. Máme, správně. Adame, kde máme pacičky k tyčovýmu mixeru? Správně. Adame, kam zapojíme tyčový mixer? Z první věc se tě napadne, kam zapojíme tyčový mixer? Řekni do zásuvky. Hm.
Au, zkusíme nejvyšší. Co tam přidal pak? Dobrý. Jo, teď přijde to ten kokos. Podívej se, jak jsem multifunkční. Jsem hovnu na dvakrát. Kakao. Prvotřídní brazilský. Já vám, a teďka přijdeš a uděláš. Pup. Může vylízat, kámo. To je hrozný. To je fakt hrozný. Ježiš, to je lahoda. Ok, teď to teda zamíchám, borec, jo. Červená kontrolka. To je, že to natáčí. Hele, ale už se roztejká. Jako. Kámo, já jsem tak šikovnej, že já se i s tou chňapkou dokážu popálit prostě v této oblasti. Takže já bych ideálně potřeboval celý skafandr, kámo, na vaření. Když by si mi dal výběr mezi mléčnou nějakou vle 30 a hořkou 80, tak půjdu do 60 třeba. Kámo, bavíme se, půjdu po čokoládě. Oh. Čau, já jsem Franta z Kluku z akci. Já nevím, jak to říkají, kámo. Ahoj, tady Jirka Babica, dneska si uděláme gulášek. Bílý tričko. Čokoládový telefon. Abych jim klidně udělal lepší reklamu na Lind se mnou. Já budu ten švýcarský mistr čokolády. Ono, brownies by se samozřejmě měly dělat v hnanatý formě, ale já mám jenom kulatou. A vlastně asi by bylo fajn i zmínit, že jedním z hlavních důvodů, proč jsme dělali ty brownies, je ten, že v neděli, což je od téhle chvíle za 3 dny, sem přijdou kluci a bude tady taková trochu kalba. Ta vůně je neskutečná. A teďka to strčíme do trouby. Celý byt voní úplně neskutečně. Takhle to tady vypadá po troubě. No a teďka šup s tím do mrazáku. Ten z mrazáku do ledničky a už to jenom zítra zbaštit. Tady by to něco chtělo. Tady tomu něco chybí. OK, mnohem lepší. Dojeli prasátka na výlet. Co jste přinesli, kluci? Co máte dobrýho? Mozzarella. Kámo, vy jste koupili... Mini mozzarellky. Neptej se, kolik to kálo stálo. Tamhle je původní kameraman, kterýho jsem už naštěstí vyměnil. Těch to bravů. To vypadá úplně neuvěřitelně. Podívej se na to vráskování. Tohle je Wagyu, profesionální A1. Bude tady taková trochu kalba. Co nám říkáš? Bylo chutné? Ne. Já jsem to chtěl zakousnout tady do chleba. Chlo to hezky. Pátra. Co, kámo? Jo, vypadá. Strašně to vypadá. Co s tím udělal. Fakt ne, bude tak dobrý. Jako fakt to není tak dobrý. Pro mě tam možná mě to zmrzlí. Je to přijde úplně dokonalý, kámo. Je přesně podle očekávání, je to perfektní. Uvidíme, co na to řeknou další hosti. Sugar free, ty vole. Vypadá jako, že má problém s nadváhou, nebo co? Rassis el gasmus. Es schmeckt gut? Ja, es schmeckt gut. Chanteroge, dunkle bier, cola, nein bin, ist. Edle kirsch, lika. Ich bin ein Kapitän. Kupa. Lukuluk. Ulukuluk. Ich brauche einen Kapitän, hat. So. Dankeschön. Kepe. Kepe. Und now ich trinke. Nein. Prost, mein Freund. Das ist gut, oder? Das ist perfekt. Ty vole! Kamu tak? Přidej, otáčky. To je skončí. Takhle dáváme, pojď. To je bramborák. Honzo, nežer to, to je syrový. Game like medicine, now we on a better things. Hey, our name in the room like elephants. They know we gentlemen, yeah, we genuine. All black, crispy, yeah, that's the melanin, yeah.